Ty vole, tam je moc z. A 2, 0, 1 a 2. Ne. Čus, já jsem Štěpán Herold a chtěl bych vám říct plány Submarínu na rok 2013. Budeme se snažit udělat hodně nových výrobků. Mikiny, jako mám tady tuhle mikinu, jenom to je takový demíčko. Pak budeme dělat trička a čepice, že jo, tak to už znáte. Budeme mít taky nový logo, nebo ne nový, ale bude kulatý. A bude to pecička. Taky bychom chtěli poděkovat za velký props k našemu videu Proč Submarín. Fakt jste to sdíleli a fakt jsme hrdí na to, že jste to sdíleli. A sdílejte. Then fuck with me, tralala.